Praze přibydou tramvaje s klimatizací. Investiční záměr na nákup 124 klimatizačních jednotek do první série vozů 15T schválilo představenstvo dopravního podniku. V nejbližší době by tak v metropoli těchto moderních tramvají mělo jezdit až 250. V tuto chvíli máme již 109 tramvají 15T, které již tu klimatizaci mají a jezdí už po Praze. Klimatizace v těchto tramvajích funguje automaticky, to znamená, nemůžou do ní zasahovat jak cestující, tak ani řidič, který může regulovat teplotu pouze o plus minus 2 stupně. Oproti druhé sérii tramvají 15T, která má už chladící jednotku zabudovanou, se do té první bude instalovat v nejbližší době, pravděpodobně ještě v tomto roce. Předpokládáme, že práce na první sérii budou zahájeny ještě letos, abychom na příští leto měli co nejvíce těch tramvají s klimatizací. Hlavně v tomto počasí je to opravdu potřeba, ale co pak tramvaje, tam to jako funguje, ale v autobusech to někdy vypíná, což je teda jako blbý. Pokud to bude v tramvaji, super. No tady to je, když to vidíte, ty auta, a ta klimatizace musí být strašně nutná, bych řekla. Mně přijde, že takhle to je zatím v pořádku, no zase když je venku vedro a pak přijdu do tramvaje, tam je hrozná zima, tak to není zdravý úplně, takže bych to asi nenavyšoval. Jo, budeme rádi určitě všichni, co jezdí tramvají. Je to příjemnější, že jo, v tomhle vedru. Příjemnější jízda by v budoucnu měla být také v autobusech. Ty totiž dopravní podnik od loňského roku pořizuje už jen se zabudovanou celovozovou klimatizací. V pražské MHD jich nyní jezdí 167 a dalších 190 klimatizovaných vozů obdrží postupně během příštího roku. Kristýna Svobodová, Televize Praha.